napsat, co si tam válíš? Tak jo, vydáme si po vozíčky. Nebudem mluvit. Ale vydáme si po vozíčkářské trase. Chceš balonek? Jo. Tak a víčku, otoč. Kolo. Sip. Lehni. Staň. Št. Ještě. Št. Super. Prosím, ať to skončila stromě. Dobrý. To by taky už byl druhý. Kdyby druhý. Jeden se utopila nedávno, tak tam po cestě, tak tam bude na stromě jeden balónek. Ten už je tam od zimy. To mám taky nahraný. Hele, ty máš balonek. Vem si ho, kde je? No vem si ho. Ty leno chulína. Ale hodně to by si to chtěl, viď? Pojď, Hugi, tač. Ještě tač. Výborný, jo. Pojďte vrhovná. Není, dobrý. A tamhle, hluboko do lesa půjdeme. Vy, Kavíčko. Tak zatím čau. Jenom to řeknu. A já zase hodila ho na strom. Já jsem úplný debil. A Víček hledá. Ajíčku, promiň. V mojem balónku. Je tam. Já jsem úplný kreten. Protože hned sám je ten druhej. Já jsem fakt úplný kreten. A Víčku, ty jsi se blbě narodil, co? Ještě tam visí. Já vidím. Já mu ukážu. No. Je tam. Já ho nevidím. Ale je tam. Jo, já bych ho mohla vidět. Jo, bych byl vidět. No, Nina, no. Tak tady je druhej. A tam někde je. Já jsem úplně kreten. Ajíčku, potřebuješ jinou paníčku. To je brouk. Tak se jdem napípat. No jdeme, běž. Když jsou dva. Oni se mají rádi. To určitě maminka. Tak jiné. Nejdi víc do trávy, běž ven. Pojďte si volít. Kde je? Tady. Ty stojí tak blbě. Avíčko, jdi hop. Jsi šikový, jdi hop. Super, šikula. Pašák seš. No, potřebujeme strp. Posekáme to tady. Hej. Běž tam, hop, já jsem tě nepustila. Avík, hop. Hop. Vydrž. Můžeš. Super, ty jsi frajer. No ano, jsi. No, uděj hop. Ty jsi frajer. A tady. Tady uděj hop tam. Ano. No, ty jsi šikovnej. Super, tak jdem do vody. Pojď. No jo, já tě taky miluju. Tam je voda daleko, musíme tam.
Počkej, pojď sem. Pojď, jak nestrašili další cyklisty. Krása. Tak. Tak utíkej. Ty jsi unavený, vej. No, dneska je fakt nádherně. Jenom se nedá dýchat. A ty mraky. Krásný, krásný. Že jo? No jasně, kaluš. A zase nejde rozsekám. Už tady to voní tak dřevem hezky. Čerstvě potěženým. Avičku! Tak? No. Aviček! Někde z půlce. A ty máš k večeři ty půlce, jasný? Ježiš, ty jsi jouda. Než mi schodíš. Tady jsou schody a ty musíš potom. To budou žáby. No tak plavej. Neběž, plavej. Neběž plavat. Tam jich je. Dík. Co? Avi. Tady. Hodnej. Pomalu. Nebudeš si hrát. Nebudeš si hrát. Nazdar. Hele, klid. K noze pojď. Srovnej se. Ne. A pomalu. Pojď.